Hlavně nesmí poznat, že jsem pro ní připravil různé zkoušky a že vše probíhá podle předem připraveného plánu. Teď například podle plánu by měla mít baleno. Přece není možný, aby nebyla doma. Musí balit. Haló? Haló? Kde jsi? Ahoj, to jsi ty. Já jsem teprve teď přišla, byla jsem ještě u holiče. Co jsi potřeboval? No já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli jsi opravdu nabalila ten menší baťoch. Do hor toho opravdu nemůžeme brát aha. Moc. Já jsem ještě nezačala balit. Vždyť už je 10 hodin. Neboj, to stihnem. Ráno tě ještě vzbudím, stejně nezamhouřím rozčílením oči. Ty mě? Tak dobře, ale v tom případě bych prosil, na rozdíl od mé matky, která mě budí zatřepáním ramene, abys mě vzbudila po způsobu arabské zdvořilosti. Stávej, můj červánku, den je plný mléka, plný fazolí. Dobře, ale teď už mě prosím tě nezdržuji, já musím začít balit. Tak ahoj.